Hlásíme se vám z dalšího blogísku v logísku. Už jsme ušli asi 17 metrů od toho předchozího. A Míča sedí na bobku a jen se tak houpe. Tak jaké jsou dojmy? Já nemám dojmy. Pozdrav mamku a babičku. Ahoj. Ukaž pod páďou. Tak, Míša říká, že se potí tam někde, to prej je. Ale nepotí se. Já se trochu potím, ale nic rozumího. Tak ještě mám tady, pokuchejte se tady záměrem na Míšu v balíčku. Blí, I'm just a girl. Naposled si Míša stěžovala, že má moc těžký vlasy. Míša, musíš taky něco říct do blogísku v logísku. Nemusím. Řekni nějaký zásadní informace. Nemusím. Tak řekni, jaké je dneska počasí třeba. Teplo. Teplo. Teplo a světlo.